Krásný den. Nouzový stav nás nezastavil od toho, abychom vám připravili Express Hradce Králové. Už na jaře jste se v nouzovém stavu mohli obrátit na takzvané pomocné telefonní linky města Hradec Králové. Teď s druhou koronavirovou vlnou magistrát tato čísla ještě posílil. Nejčastěji lidé volají, protože potřebují nakoupit jídlo a léky. Nákup jim v takovém případě dovezou terénní pečovatelské služby. Zatím linka není plně vytížena. Pokud dojde na větší nápor žádostí, jsou připraveni i dobrovolníci z řad skautů, kteří se osvědčili už na jaře. V současné době jsme aktivovali 6 pomocných telefonních linek, což jsou služební mobilní telefony našich sociálních pracovníků. Volat lze v pondělí až v pátek, v pondělí středy od 8 do 17, v ostatní dny od 8 do 14 hodin. Od začátku nouzového stavu se nám ozvalo několik lidí, kteří měli dotazy buď organizačního rázu, kde můžou co dělat, jak se mají chovat po karanténě, jestli funguje úřad a podobně. A několik prozeb tam bylo také o zajištění léků, pravděpodobně lidí v karanténě. Na jaře si takto s žádostí o pomoc zavolalo víc než 500 lidí. Ukázalo se, že ani jedna nebyla zneužitím těchto linek. Takže já si toho velmi vážím, že tuto naši pomocnou ruku zvedli pouze lidé, kteří to opravdu potřebovali. Telefonní čísla, kam můžete zavolat o pomoc nebo o radu, najdete na webových stránkách města Hradce Králové. Od pondělí 5. října platí v České republice opět nouzový stav. Proto se sešel krizový štáb města a zhodnotil současnou situaci. Už v létě vyzval primátor městské společnosti, aby se připravili na případnou druhou vlnu epidemie a zásobili se ochrannými prostředky. My jsme věděli, že druhá vlna přijde a samozřejmě jsme také věděli, že se na ně musíme připravit. Na ten první atak nemoci jsme přirozeně připraveni nebyli, protože to nikdo neočekával. Nicméně myslím si, že i na jaře jsme obstáli docela dobře, ale samozřejmě během léta jsme se předzásobili, takže ty základní hygienické prostředky, roušky, rukavice, respirátory, dezinfekční gely, dezinfekční mýdla, máme jich dost, ale samozřejmě máme je pro naše organizace, čili technické služby, dopravní podnik. Jsme schopni vypomoci školám a mateřským školkám a samozřejmě jsme připraveni pomoci také městské policii. Hasiči a záchranáři se potřebují co nejrychleji a hlavně co nejblíže dostat k místu zásahu. To ale často bývá problém. Zaplněná parkoviště u paneláků jim mnohdy stěžují práci. V té městské zástavbě se velmi často setkáváme s momenty, kdy vozidla parkují po obou stranách silnice a je velmi velký problém projet už jenom tou sanitkou, která je ještě širší než tohle vozidlo, které tady vidíme. Mezi zaparkovanými auty často nebývá místo pro nosítka anebo vozíčky pro pacienty. Hasiči s těžkou technikou potřebují na průjezd minimálně 3 metry a potom další prostor na její stabilní ukotvení. K tomu slouží vyznačené nástupní plochy, které ale bývají často zastavěné jinými vozidly. My v tu chvíli musíme aktivovat městskou policii nebo státní policii. Samozřejmě někoho to napadne a jde si to vozidlo přeparkovat, ale to už jsou pro nás cenné vteřiny, ba i minuty, které potřebujeme k tomu zásahu. Rizikem je tak i to, že mohou být při zásahu poškozená vozidla jak záchranářů, tak i ta okolní. Pokud projíždíme takto nabitým parkovištěm, nějaké vozidlo poškodíme, a to se týká i našeho vozidla, tak vždycky ten, kdo to vozidlo řídí, je za tu škodu plně odpovědný. Což záchranářům ve chvíli, kdy jde o vteřiny, moc klidu nepřidá. Tak na to při parkování myslete. Příště může jít i o váš život. A tato reportáž už byla tečkou za naším magazínem. Já vám děkuji za pozornost, opatrujte se a za týden se těším na viděnou.